Dobrý den, jmenuji se Hana Ulíková a ráda bych vás provedla používáním cloudového nástroje SmartAmp. Jedná se o část smart výukového softwaru a já pevně věřím, že se vám sada videí, které pro vás připravuji, bude líbit a bude se vám hodit k vaší vlastní výuce. Jak už jsem říkala, SmartAmp je cloudový nástroj, je to cloudový software. Pracuje na podkladu Google Apps pro vzdělávání a jeho obrovskou devizou je, že umožňuje spolupráci učitelů a studentů nejenom přímo ve škole, ale právě i mimo školu. Je možná současná práce více lidí na jednom pracovním prostředí, kterému se ve SmartAmpu říká Workspace. Tady máte ukázku toho, že na stejném Workspaceu, tedy na tom pracovním prostředí, mohou pracovat děti na různých zařízeních současně. Takže to byla práce ve škole, nicméně se můžete do toho pracovního prostředí, do Workspaceu přihlásit i odkudkoliv zvenčí. Stačí vám jediná věc, a to je přístup k internetu. Mám pro vás tady něco málo inspirací, abyste viděli, co vám vlastně SmartM umožní. Tady je ukázka toho, že si můžete pomocí tohoto prostředí posbírat domácí úkoly, které pak následně můžete ohodnotit. Tady je zase ukázka spolupráce mezi studenty, kdy pracují na matematické úloze a pokud potřebují, tak spolu komunikují přes chat. Do SmartAmpu nemusíte dávat jenom nové objekty, můžete použít již dříve vytvořené objekty buď v PDF nebo ve Smart Notebooku, které pak můžete do AMPu vkládat. Tohle je třeba ukázka úlohy vložené přes PDF, tedy jednou stranou z PDF, a studenti už na ní pracovali. Další mám pro vás ukázku toho, jaký workspace mi vytvořili studenti na základě používání AMPu. Takže myslím si, že je to docela zajímavá reakce od nich. No a jako asi největší zatím zkušenost s AMPem, kterou jsme získali, a nejzajímavější je vlastně spolupráce mé třídy se třídou z Wisconsinu, kdy propojujeme se svým kolegou, středoškolským učitelem matematiky Christophem Collinsem z Monticella, nedaleko Madisonu, naše studenty a oni vlastně řeší úlohy svými vlastními způsoby a my pak sdílíme ty jejich myšlenky. To znamená, že vlastně do Workspaceu lze připojit studenty nejenom z jedné třídy, ale klidně i z více tříd, z různých škol, z různých států. Tady máte ukázku toho, jak vlastně můj student povídá, mluví, komentuje vlastně výpočty, to je z mé třídy. A tohle je fotografie od mého zmiňovaného kolegy z Wisconsinu. Vidíte, že na interaktivních tabulích, jak v České republice, tak ve Wisconsinu, je právě stejný workspace ve SmartAmpu. A tady můžete vidět vlastně sdílený obraz, kdy tady je právě můj student, který tady hovoří. Já vám tedy děkuji za vaši pozornost a budu se těšit na další poznatky sdílené pomocí videí o cloudovém nástroji SmartM. Naschledanou.